Dobrý den, zdravím vás. Hostem našich legend je dnes zpěvačka, moderátorka a oblíbená porodkyně talentových soutěží Marta Jandová. Marto, zdravím tě. Ahoj, ahoj, já tě zdravím. To, že říkám, že si oblíbená porotkyně není tak jako kompliment na začátku. To je škoda. A těch bude ještě několik, ale je pravda, že ti, kteří se koukají na talentové soutěže, čem si se líbila v nějaký anketě si vyhrála jako v rámci já si možná vzpomínám, ale myslím, že to bylo v roce 2009, no. tak, což je docela dávno, už, bohužel. Um, doufám, že mě lidi od té doby ještě pořád mají rádi. Já jsem taková totiž. Já, se, já, já brečím, když mě to dojme. Já jsem taková ta všem přející, já neumím být zlá, takže možná proto. No možná to je právě to, proč tam si vlastně neustále zvána, protože ty tvoje emoce a ta vášeň a ta přejícnost a a vlastně to dobré srdce, tak proto to jede dál. No já musím říct, se přizná, jsem nedávno potkala Marketu Konvičkovou, ta byla vlastně mm. v první československý superstar a mezi těma bendíkama, chodůrama, Benny Kristova, tam byl Monika Bagárová, bendík a tak dále. A ta Markéta Konvičková mi říkala, že si na mě hrozně jako vzpomíná hezky, že jsem byla jediná, která za něma chodila, za zatím ještě tenkrát dětská, mám bylo 15-16, která jim furt dávala rady a snažila se je uklidňovat a tak a to mě hrozně potěšilo. Hmm. E, pojďme vyrazit do minulého století teď, jako teď jako <laughs> přeskočíme. E, jaké to bylo, jsem si říkal, že se tě musím zeptat, jaké to bylo chodit na základku s příjmením? Jandová, kdy všichni věděli, že tvůj táta je slavný rocker a ten slavný Petr Janda, protože já vím, že když je trošku někdo prominent, tak na té základce to nefunguje. Jako můžu ti to dát sežrat. Akorát já jsem byla na dvou základkách, my jsme se přestěhovali, takže první čtvrtá třída jsem byla v jedný a tam se byli malí prdci, tam nám bylo, že jo, těch šest až těch deset, tam to nikdo neřešil, tam to nikdo snad ani nevěděl, kdo hmm. je můj tatínek, občas možná, když třeba pro mě někam přišel, ale ty děti to neřešej, tím, hlavně šestiletí děti, ani tenkrát neposlouchali Olympik, že jo, nebyl bulvár, takže jako kde si to přečíst, Aha. co dělá Petr Janda a tak. A tam to spíš ty paní učitelky a naše třídní učitelka mě absolutně nenáviděla. Já jsem byla strašně roztomilý malý kudrnatý, velkooký, oký, vodrooký dítě a ona na mě fakt byla zlá, jakože fakt jsem na to vzpomínala. Mně to došlo až třeba po 20, když jsem potkala bývalou spolužačku a tam mi řekla, že ta naše třídní teď nenáviděla. A já jsem se zamyslela, říkala jsem, máš pravdu. Jako dělala mi hrozný věc. Že jsem... Zlá kvůli tomu, kvůli, když Já, to řekla... já nevidím jiný hmm. důvod, proč by jako mě měla být zlá, protože já jsem jako nebyla zlobivá, jsem byla holčička malá, prostě stydlivá. Já jsem třeba zalévala kitky, které byly přesušený a nevěděla jsem, že když ta kitka už je prostě na trout, když jí zalo, že to prostě proteče a okamžitě to jakoby vyteče z těch podstalíšků. a ta voda tekla po tom parapetu dolů a ona mě hned seřvala, křičela na mě, to se uklidíš, Jandová. A těch věcí bylo hrozně moc, až mě pak nepustila na záchod na škole v přírodě. A já jsem hrozně moc musela, to už bylo trošku trápení. Jako. To tak jsou šrámy teda. No, to jsem pak řekla mamince, maminka se šla stěžovat do školy. Ale jako. tak to je jedno. Takže jako od spolužáků vlastně nic. Mm -hmm. Na střední jsem to potom skoro nikomu neřekla a táta byl furt na cestách, takže tam jako ho skoro nikdo ne, ne, jako neviděl a to se nějak tak jako neřešilo. Já myslím, že tam ta oblíbenost byla v jiných věcech, jako opravdu. Takže spíš jsem odnesla to jeho jméno um, takhle od lidí, který i dodnes a to mi bude... 30 za K tomu, chvilku. no, krásných 30. Mm. ano. Tak od lidí jenom, že jako protekcionová, to je takový to spíš potom jako pracovně, mm. protože jsem se vydala v jeho šlépějích. Jinak, vlastně já jsem hrozně dlouho byla v Německu a tam ho nikdo neznal, tak to byl možná proto ten můj útěk do je eh, to vnímání tvého tatínka, protože táta, to je jasná věc, a pak postupně, ty si to zmínila, že byl tačka na cestách, je to hvězda, je to rocker, slavná kapela. Jak to takhle jako přicházelo? To vnímání toho táty, že vlastně tvůj táta je velká hvězda. No, tak asi jsem to chápala už přece jenom do, jako hodně brzo. Tak... Že ono se to proměňuje v těch jo, letech. Jo. Jo. Tak on tak, on tak, furt tady je tvůj táta, který s tebou jezdí na chatu a který s tebou dělá blbosti, že jo? Táta byl, s ním byla vždycky hrozná legrace. Spíval mi písničky, vymýšlel si texty. Dodnes vím, že jsem jednou byla smutná, že mě nikdo nemá rád. A tát, jeli jsme na tu chatu těch 40 minut a jeli jsme kolem Jevan prostě, a to je ještě jako kousek ano. dál. Takže jsme jeli lesama a on pak začal říkat, ani ten strom mě nemá rád. Ano. Ani kytka, a pak viděl nějaký pták, ani ten pták mě nemá rád. A pak se viděli u nějakého, nějakého, baráčku stát popelnice, on, ani ta popelnice mě nemá ráda. A to, že mě jako strašně jako rozesmálo. A pak měl ještě jednu písničku, a to bylo furt, vedro jako Pedro. si pamatuju do Takže s ním byla jako vždycky hrozně velká alegrace, potom si pamatuju, jak furt podepisoval nějaký plakáty a potom, jak mu chodily dopisy od faninek a to si pamatuju, že jako fakt i z Ruska, oni chudáci museli jezdit každých pár let do Ruska na turné, když je tam jako nikdo neznal, nebo asi je tam někdo znal díky nějaké té družbě prostě. Takže byl vždycky hrozně nešťastné, že mu maminka balila konzerv, plný kufr konzerv, aby měli co jíst, jo. takže to vždycky bylo jako zatrest pro něj. No a potom ty koncerty, potom jako Vánoce, Olympiku v Lucerně, tak to už bylo, to byl můj tatínek na slavný, hmm. na jeden den, na jeden večer, a pak za druhý den byl úplně normální táta. Ako a prostě nebyl často doma, tak, ale oni hodně hráli přes týden v tom komunismu, že hráli jako fakt pondělí až pátek, kolikrát třeba i dvakrát týdně, dvakrát denně, pardon, že mě třeba ve dvě, ve dvě odpoledne první koncert a v šest druhý. Ano. A pak další města. A víkendy trávil docela s náma, než potom, uh, že se to celý změnilo a pak teďko hrajou hlavně víkendy, nebo nevím, já si. Já si pamatuju, Olympik v Lucerně v televizi. To byl vůbec první koncert, který jsem asi věděla teď, jak se to zmínila. Tak jsem měl ten první Kazeták a měl jsem takhle zmáčknuté nahrávání. Byl jsem u toho reproduktoru a nahrával jsem si to z té televize, tak. Tak jenom to chci říct. Ty jsi objevila Ameriku, a to doslova, protože v rámci svého studia si na celý jeden rok dorazila hmm. do Spojených států. Tam v životě nebyla, ani se tam nechystám, že mám fobii zlítání, lodí nepojedu. Jak na tebe zapůsobili Spojení státy a co všechno jsi tam objevila? Kde jsi byla? Tak já jsem se strašně tam těšila, že jo. Amerika to pro nás bylo jako kdyby jsme prostě letěli do tu sexu. Jako jo, do... jo, jo, jo. <laughs> bylo... já viděla jsem jednou film s Robinem Williamsem, jak. Jede, on hrál Rusa, že s nebo s cirkusem letějí do New Yorku a on tam vlastně zůstane. Že jo? A s ním tam zůstane i ten KGB agent, protože ví, že když mu uprchl jeden uh -huh. z toho, takže prostě by měl doma hrozný problém, tak tam taky zůstane. A pamatuju si, jak z toho Robina vedem se ujme nějaká rodina uh, Černoši. A on s nima žije a, oni ho, a hrozně chce jim být jako nápomocnej a říká, tak mě aspoň pošlete na nákup a oni tak jo, běž koupit kafe. A on jak jde tou uličkou a říká jako kafe, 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 kafe kafe, kafe, a tam dostane nějaký záchvat, že přijede první pomoc a tak dál. A takže to pro mě bylo prostě, protože jedno přišel, přijel táta, byl nějak v západním Německu a řekl mi, Marti, to Německo, to je úžasné, ta Amerika, to je prý dvakrát ještě lepší. Takže já jsem fakt měla pocit z těch filmů, že v Americe prostě ty lidi žijou jak v ráji, že ti tam vítají ty pečený holuby to já mám až skoro doluby, do že Idealizovaný no? takhle. No. <laughs> a, a, ten náraz byl jaký? Okay? Nebyl, byl suplo, ne? to super, líbilo se mi tam strašně moc, hmm. akorát já jsem teda se učila anglicky já nevím, u nás ve škole prostě vysel nějaký papír, chcete studovat ve Spojených státech, tak jsem si říkal, že už jasně, nikdo by nechtěl. A blížila se, že jo, blížil se konec jako, nebo takhle to byl vlastně rok před maturitou. No, vyzkoušela jsem to prostě a oni říkají, že musím nějak mluvit anglicky a já jsem uměla říct jako I love you o tímto haslo. Mm -hmm takže mě maminka přihlásila na nějakou angličtinu někam, jezdila jsem za nějakou polomaďarkou se učit anglicky na, do jejího bytu na sídliště. Slovička jsem se vždycky učila v metru, ale já jsem vždycky na ty jazyky byla šikovná, mě to jako docela šlo. A vím, že mi v New Yorku ulítlo letadlo, protože jsme se spož, přiletěli se spožděním. Letenka tekrát stála, jak já nevím, půlroční plat někoho, to bylo úplně šílený, že se tatínek to šetřil na tu letenku. Mm -hmm. A přiletěla jsem tam a oni jako, že to letadlo jako nestihnu. A že mi uletělo. A já v New York City, 17 letá holka, prostě úplně z komunismu, uh, co mám dělat? Tak jsem se šla někam zeptat, řekli mi teda, že někam musím. A tam to je trošičku jinak, já jsem přišla k tomu, k tomu uh, gateu a tam nikdo nestál. Měli jsme odletět třeba za 10 minut a já, Ježíš, má tady by měly být už lidi. A to bylo jako fakt zavřený, nakonec tam ty lidi přišli jako rychle a odletěli jsme, já byla opět šťastná. A doletěla jsem do těch Syrakus, furt stát New York, a tam čekala ta moje americká matka, můj americký bratr. A ty si myslíš, že vůbec neumím angloucí a já na ně spustila s chybama samozřejmě, jak mu to ulítlo a jak mi říkali, že to nestihnu a že jsem vůbec hmm. nevěděla. A viděla mě koukala, jako, že je, ty umíš anglicky a tak. No a chodila jsem ještě k tomu do katolické školy celý ten rok a ty obchody bylo samozřejmě, to bylo něco neuvěřitelného. Tata mi posílala nějaký peníze, nebylo to moc, že jo, oproti jako té Americe. Pro nás bylo všechno hrozně drahý. Um, ale bylo to super, mě to přišlo jako v opravdu hodně otevřená, tolerantní země, než jsem samozřejmě občas přišla takový ty momenty, že jsem se třeba, uh, hrála jsem fotbal, jako soccer v týmu a objela jsem spolužačku, že jsme dali gol a ona mě od sebe ty ruce taky dala dolů a že ře tak tím prstem, jako, že ona není lesba, není nešahám. Já no, se zbláznila, my se jako držíme za ruce. A pak bylo ještě vtipně, jak se mě jednou ptali, jestli teda jako, máme, jako jak žijeme, jestli máme tekoucí vodu v té Evropě, v té České republice. To oni si myslí, že my jsme prvobytně pospolná tady občas. No, no, no. a pak taková, když tady vidím ten kazeták, tak mi říkali, a vy jako posloucháte i, vy znáte americkou hudbu. A já. Žeš, jasně, že znám, jako, že jsem, se, jsem se i anglicky učila skrz ty texty, že jo. A oni, a to vám teda jako to máte jako předabovaný ty texty, nebo to máte jako přiložený do češtiny? Ne, my to slucháme a nerozumíme tomu a máme to rádi. <laughs> já si úplně zblázím. máme tisíce kavrů, že Karol, jo, Ka Karel a Helena, to všecko, všecko udělali ty kavry, jo. Takže, ale jinak se mi tam hrozně líbilo. Líbilo se mi to, protože taková tak jiná svoboda to prostě byla. No. Já tu Ameriku mám idealizovanou a tak mi to asi zůstane ze 70. let z filmu s Alpačínem, což je rodák, samozřejmě z New Yorku a velký milovník. A vidím tam ty nablejskaný reklamy a tam ten film Technikolo díky kterým to ta Amerika vypadá jinak a tak dál, tak se na to... Ale ona je fakt hodně jiná a no. doporučuju to. Je jiná, ale co třeba mám na Americe ráda, je, že opravdu v obchodě většinou všichni jsou hrozně milí. Co se to ti říkají drahoušku, miláčku a, me medíčku, hany a tak. To mě baví. Ale Jak se máte? Jsou fort milí. fort milí. Není to tak, že přeš do obchodu, když to chce, zase <hum shlase> tady ten. Miláčku, je tady nějaký otrava, tak zvrchní prchní. Je tady nějaký otrava, jo, já mu, musím, ho musím obsloužit. <h ple communicator guidelines> Ty jsi ale spoustu let žila v Americe a my to tak nějak víme, tady, že jsi měla nějakou kapelu Die Happy. V Německu. V Německu, v Německu pardon, no, no, no. v Německu. A my tady všichni víme, že jsi měla kapelu Die Happy nějakou, ale on to byl obrovský úspěch s tou kapelou. Co já vím. Hmm, bylo to tak. Jo, jo, jo. Tak trvalo to. My jsme asi šest let jsme fakt makali. Bylo to opravdu uh, obětování absolutně všeho. I to, jsme byli absolutně chudí. Hmm. Já jsem chodila uklízet, uh, pak jsem chodila mít nádoby. Rozdávat letáky? Rozdávat letáky, to bylo, pět, to bylo snad nejto nejšílenější, protože hmm. to třeba v pět ráno ve čtyři mě vyzvedli. Jeli jsme na křižovatky a když ty auta měly červenou, tak jsme museli jako vylítnout z pozakeře a dělat reklamu pro jedno rádio. Radio Zim. A dávat jim letáky, kde byly soutěže, že můžu něco vyhrát a museli jsme jim jako klepat na okýnko. A občas nás chytla policie a já jsem ještě, že jsem neměla pořádně jako povolení tam v tom Německu být. Jako, mohla jsem tam být, ale, ale nebylo to úplně příjemný. Tak to bylo takový. No, ale nevadilo mi to, protože já jsem měla tu vidinu kapely. Tam si to přítele, prostě jste úplně... se snažili o té kapely ano, a než ano. to tedy odstartovalo, tak jste tak, jak já říkám, pískali kudlu. Ano, ano. Víš co to je pískat. Kudlu. <laughs> ano, už to, už to vím. Nic nemít. <laughs> Ne, Nebo to fakt těžký. že já jsem bydlela vlastně u mého přítele u jeho rodiny, hmm. takže jsem měla furt teplý jídlo, maminka nám prala, žehlila. Jednou jsem jí řekla, že se mi v katalogu líbí nějaký svět, a druhý den už mi tam ležel na stole. A proto jsem říkala, že ne, že nechci jim jako vyset na peněžence. Já jsem docela v jako byla vždycky pišná. A mě to navodilo chodit tu klízet. Hmm. Takže a pak jsem začala vydělávat nějaký ty marky a to bylo hrozně fajn, že jsem mohla koupit, co jsem chtěla. Pak jsem říkám, pak jsem dělala různé ty práce a fakt jsme to chtěli, jako fakt jsme to vsadili na jednu kartu, kromě třeba našeho prvního bubeníka, ten řekne: Ne, ten chce prostě studovat. Ten chce mít jistotu v, tý, v, tý, v tom životě. Jak se ale stalo, že vaše kapela s českou zpěvačkou se stala velmi úspěšnou rokovou kapelou v Německu, protože prosadit se v Německu v kterýkoliv době je těžký? No jasně, a v jakýkoliv mm -hmm. zemi. Já bychom mm -hmm. tenkrát řekli, že cesta nahoru je těžká, ale že budeme že to budeme zkoušet tak dlouho dokud nebude cesty kolem nás. Což se pak opravdu stalo, protože my jsme hráli vlastně ve městě Ulm, kde jsme jako, tak jako by vyrůstali jako kapela, pak jsme hráli potom, jako dejme tomu, že Ulm je Praha, tak pak jsme hráli v těch Říčanech a v té Jesenici a pak jsme najednou byli v Berouně a, a v Příbrami a pak jsme ušeli do Plzně a mm. jako když vezmu na to, na to Českou republiku. A hráli jsme za pizzu, za benzín a pak se nás začali všímat prostě jako jiný kapely. A jednou třeba přišel jeden manažér, jedna agentura, pardon, Um, který se přišel podívat na kapelu, která hrála po nás. A po koncertě za náma přišel a chvilku viděl tu druhou kapelu, ta je přestala zajímat vůbec. A, říkal, a přišel za náma a řekl: já, jako já dělám koncerty, koncertní turné a mám pocit, že vy jste prostě super, rád bych se o vás staral. Hmm. A toho máme dodnes, těch 30 let, ono 30 vám. ne, ale tak 26 let ho máme třeba, protože. No. Co bylo největší úspěch vlastně pro kapelu Dáhypy? Já doufám, že tady další ještě přijdou, ale bylo to nějaké umístění na hitparádě nebo nějaký přelomový koncert. Ten okamžik, kdy ty jsi si řekla, jsme dobrý v tom Německu. A to bylo, když jsme vydávali naší třetí desku a tenkrát se vydávaly desky v pondělí, teď už se to změnilo na pátek. A vydala se deska v pondělí a v úterý přišly první trendy. To, jako znamenalo, to, znamenalo, jako, uh, že všechny obchody museli poslat, prostě kolik čeho prodali. A tak jsme to viděli v těch trendech a v úterý nám volalo BMG, to byla naše firma, u které jsme jako vydavatelství, kterého jsme byli, a ty nám zavolali, že za pondělí jsme v trendech na číslo jedna. A tam byly i americký, německý, všecko. Mm -hmm. Takže my jsme za to pondělí, co jsme vydali tu desku, tak za to pondělí jsme vydali v Německu nejvíc desek ze všech. A to tam byly, já nevím, Robbie Williams, Williamsové a já nevím, co všecko. Jako. Tak to vím, že jsme ten kábel úplně jako, že to bylo neuvěřitelné. To byl že bylo rok 2003, protože tam, tam bylo víc takových šťastných momentů. Tam jsem potkala i svoji velkou lásku v roce 2003 a řekla jsem si, že to, tak mi to jde v práce, v lásce, to je jako až neuvěřitelný. Jo. Nakonec jsme neskončili ani, v, v, v skončili jsme, po tom celém týdnu jsme byli v top 6, bohužel jsme byli ano. šestý, ale fakt to vypadalo, že budeme jako top 5. Uh, jenomže na pátém místě byla nějaká kompilace zpěváků, který byli v 28. superstar německým, takže to byly nějaký kavry, neznáme jich vlastně a to mě hrozně naštvalo, že ty nám vzali to místo. Ale byli jsme v top ten, což pro rokovou kapelu, která skoro jako neměla místo v, rádích, s nás nehrála, nebyli jsme skoro vůbec v televizi. Uh -huh. A bylo to jenom fakt jako díky naší fanoškovský základně a to vím, že to bylo jako že wow, to jsme hráli na každém velkém festivalu, tam byl jako Rockin' Park, Rock, Rock Ring, tady ty všechny prostě. A to jsem měla pocit, jako že jsem slavná, hurá. ty jsi zmínila velkou lásku, já vždycky, když hraju hit If You believe, eh, od Saši, tak opravdu si vzpomenu na to, říkám, no, tak tenhle uhlazený. Eh, nic proti samozřejmě, vlastně byl s tou Martou a to byly dva různé světy, protože ty jsi byla ta rockerka a ten uhlazený Saša i který ho chtěli všechny. Lonely, jak byste se potkali, jak, jak, to, jak to vzniklo? Jak to zčuchnutí. Tak on, mě, on, si mě našel a on se šel tvrdě za svým, až mě dostal, protože mě nějaký popíci nikdy nezajímalo. No právě, jak tě dostal Ještě takový Jak tě dostal jako. popí. No, um, byla jedna kapela, která doprovázela slavný popový zpěváky a ta si usmyslela, protože oni mají ve městě, to ve městě Kásu, um, nádherný festival, prostě Das Fest, jo. Tam je takový kopeček a na tom, na, tom, na tom, ten je plný lidí, prostě on to festival zadarmo. A vždycky tam hráli super kapely. Prostě město jako vysolilo, super prostě kapely. A tady ta kapela, protože z toho města pochází, nebo většina z nich, tak si řekli, hele, uděláme každý rok takový jako, že pozveme si různý zpěváky a budeme hrát jenom kavry že každý se každý si zahraje svoji písničku, ale pak nějaký super cover. Což bylo hrozně zajímavý. Takže tam byly opravdu z hip hopu, jeden slavný zpěvák, s tím jsem taky něco zpívala. Potom s jedním rockerem jsem zpívala nějaký duet zase jiný popový. Bylo to strašně vtipný. A, Saša jsem se to potom, se zeptal toho rokového mýho kolegy, a říkal mu, hele, ty znáš tu Martu z Happy, takže to je úžasná, ji chci potkat. A on, hele, já jsem na tom koncertě, ona už tam byla, byla loni, ale to bude zás, tak jako. A oni se ho ještě k tomu takhle pravdou zeptala, tak on řekl, fajn, ale jenom za podmínky, že budu mít duet s Martou. Tak Asi. tam přijel a měli jsme duet, který se jmenuje Endless Love, jo? To je Diana Ross da, uh, a... A Přesně tak. Myslím. My, endless My love. First love. Ano, ano, ano. To A přišli jsme na zkoušku a najednou oni vyhlásili, Saša a tady ta zpěvačka, jdeme na ten duet A on, já se strašně omlouvám, nic proti tobě, milá zpěvačku, ale já jsem vzal tady tu nabídku jenom kvůli tomu, že zpívám tady tu písničku s Martou. A já jsem ji neměla nacvičeno, protože mi o ní nikdo neřekl. Mm -hmm. Ale znala jsem ji, takže já rychle jsem si nějak, to se ještě ani negooglovali texty, jak jsem si rychle vyhledal nějak někde text, my ho dali do ruky a zkoušeli jsme to. Já mám dokonce někde video, ale to budu, to už jsem ne... To bych chtěl. To vidět. musím někde najít normálně. Vidět. A jak se sněme a jak jsem z toho byla. On přišel a já jsem si myslela, že přijde a bude mít, já nevím, zlatý tenisky a bude mít gel ve vlasech a že ho budou ovývat prostě, aby se Sašenkovi nic nestalo. Mm. Jako. A on přišel a vím, že on sport nosil ledvinku na břiše a měl takový tyk nějaký takový ty boty prostě na pláž a byl strašně milý. Opravdu měl uh, nějaký tílko pruhovaný, ne tričko pruhovaný a bylo to hrozně, byl hrozně. A pak a fa, pa, ta, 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 dej mi číslo, protože se musíme ještě však domluvit na nějaký jiný zkoušce bla, bla a já ne, toho, ty slizou, slizou ne, jako. A on mi fakt furt psal SMSky a napsal mi, prosím tě, pokud tě hledáš krásného, úspěšného, bohatého kluka, a jsem si říkal, co si myslí ten blbec, a tak mi nevolej. To byl devětek. A já, o, oh, on je vtipný a tak. Hmm. A pak jsme se potkali na tom koncertě, a tam už to teda začalo jiskřit hodně. Já to on chci ještě, říct, já jsem se chtěl, chtěl zeptat na tu jisku. No, tím. on když zpíval i, a byl hrozně milý a hrozně fajn. A um, já jsem se hrozně bála, já jsem prostě nechtěla mít vz, jako vztah s nějakou hvězdou. Já jsem se toho fakt bála, protože jsem se to prožila s mentátou, že ho lidi znali, potkávali na ulici a tak. Ale stalo se nakonec. No on furt, on furt volal, psal, že, a že zrovna projíždí kolem Ulmu, ať si se nemůže stavit. No pak se stavil, a pak se to stalo a skulku to bylo platonický a pak jednoho dne už jsme nemohli jinak. <laughs> a to bylo to skoro. Vy jste těchle. museli být velmi zajímavý pro e, německý bulvár, protože vlastně ty hvězda, roková hvězda a teď Saša, a to je taková ta hezká proměna, ono se o tom hezky píše, hezky spekuluje. Bylo to hodně zajímavý pro ně, akorát v Německu nemá nikdo z bulváru tvoje telefonní číslo, takže spíš drnčili telefony našim vydavatelstvím, našim manažerům. Mm -hmm. Furt chtěla, ať vydáme nějaký statement a nějakou společnou fotku. My jsme se k tomu vůbec nehlásili, až pak jednou byl někde Saša na nějakým Rozdávání cen, a já jsem za ním přijela v půlce vydávání, tak jsem tam rychle jako nějak prolezla dveřma a oni si toho všimli a fotili nás, takže pak měli naší první fotku. Ale pak už nás nechali za sebe, to nikdy, já nevím, to byla nějaká jiná doba nebo tak, ale, ale tak my jsme nikdy nedělali žádný skandál, my jsme nikam nechodili, my jsme byli jenom pro sebe. Ani třeba pak, jsme, když jsme se sestěhovali, tak někdo jako ani nečekal s fotákem někde před barákem, aby do aby nás přišli. Takže to bylo fajn, hmm. to bylo fajn. Léta plynou, léta běží, a ty jsi teď šťastně vdaná, a vyvdala si moji oblíbenou personu pana Wernera, Tchána samozřejmě, mm, mm, což je bývalý ředitel. České egyptologické, jak se to jmenuje? Přeskou ústavu. ústavu. A vím, že to je taky emeritní profesor Karlovy univerzity. Já jsem viděl několik dokumentů s ním. Velmi laicky jako jsem zhodnotil, že to je jako velký odborník. Ty jsi viděla, kdo to je pan Werner, nebo naš následně ti manžel řekl, kdo je jeho tatínek? Ne, vůbec jsem to nevěděla, ani jsem to vlastně netušila. A pak jsem se samozřejmě vygooglovala, vyhledala, koukla jsem se na to. A hrozně jsem se ho bála. Já jsem se bála, že takhle jako chytrý člověk, který a nevím, šest jazyků vyučoval v Německu, v Rakousku, uměl jako i francouzsky, prostě byl, byl, jakoby takový ten hostující profesor na několika mm -hmm. evropských univerzitách a prožil půl života vlastně v Egyptě. Tak jsem se bála, co řekne na holku, která má jenom maturitu v uvozovkách. Já jsem teda na vysokou chtěla, chtěla jsem studovat jazyky, řekli mi, že na jazyky nemám talent. No, nevadí. <laughs> takový má bolístka celoživotní. Ale e, troufnu si říct, že si do, strašně moc dobře jako rozumíme a e, že jsme si hodně blízcí. A dokonce nás vzal do Egypta předloni. A to bylo úžasné, protože jsem sice viděla moře jenom, tady jsme letěli tam hmm. a zase jsme se, jsme se vraceli. Chodili jsme opravdu 14 dní, jsme teda jezdili a vlastně v, kolem Delty Nilu. A nám a tady jsem něco, a tady jsem, a támhle jsem, a mohli jsme se jít podívat i na výzkum, takže jako fakt se podívat na nějaký třeba um, ne veřejnosti otevřený hrobky. A to bylo úžasné, že hmm. jsem jako žebříkem lezla prostě někam do tmy, tak to bylo jako fakt super. A je to hrozně krásné. A pořádáme občas egyptologické večery, kdy on vypráví, Ještě, pouští nějaké ty díly a uh, takže nakoupíme nějaké jako uh, arabské jídlo, jíme u toho, pouštíme si ty jejich hudby, máme i nějaké to oblečení, se jsme si přivzal, při, jako přivezli. Pouštíme vždycky ten díl, který měl na české televizi, kdy právě provázel Egyptem a, a vyprávěl a tak. A pak vypráví dál, takže to je vždycky hrozně hezký. Je to strašně zajímavý mít jako tak chytrého člověka v blízkosti. A je to hrozně fajn, když se třeba jako minulý víkend se zrovna potkali u nás, uh, přišel jak můj tchán, tak můj táta. No tak si říct, a jaký se je děli, to setkání. No, na pana Jandy a pana Wernera. Tak Přicam to první bylo zrovna, mě jsem skoro zešedivila, protože můj táta zrovna ten den měl nějakou zprostou. Takže mm. i když je, <laughs> Táta je hodně sečtilej a taky chytrej. Mm -hmm ale mluvil furt prostě a můj tchán opět velice mluví takým, takovým tím způsobem, že neřekne, že to je krásný den, řekne, to je takový krásný den a tak. Ale mají se hrozně rádi, hrozně se jako tolerují a respektují. si já myslím, že tam je respekt. Varký. No, a jsou, a, jsou, vlastně skoro stejně starý. Hmm. Jak jsem pochopil, když jsem se podíval na Instagram, tak slovem minulého roku i to letošního je pro tebe slovo vášeň. A ono je to znát jako vlastně úplně ze všeho jistého našeho rozhovoru. Vášeň, pro co? Pro život? Pro co konkrétně? E, pro to, co pro tebe ta vášeň je, když prostě rád jíš jahodový knedlíky s starohem a s rozteklým máslem, tak tak je jíš prostě svášní. A já totiž poslední dobou potkávám docela lidi, kteří si mi třeba stěžují, že, že nejsou spokojení ve svém zaměstnání, nejsou spokojení ve svém vztahu. Jeden můj kamarád mi řekl, že se trvává ve vztahu jenom kvůli tomu, že mají společně byt a že hypoték, ten byt ono. prodat by bylo strašně, bylo hrozný, tak radši s holkou zůstane. A uh, i ona to vidí pro úplně stejně, tak jsem si říká, aha, život je krátký, a pokud bychom žili nekonečně, nebo bychom viděli, že se po smrti reinkarnujeme okamžitě do jiné osoby, tak jako proč ne, tak jeden život teda radši, když ten byt je hezčí než ten vztah, tak zůstanu v tom bytě, ale že spousta lidí takovéhle věci a jsem toho názoru a je to vidět na různých jako startupech lidí, nejenom mladých, ale jako uh, i starších, i jako hodně starých lidí, že nikdy není pozdě začít, začít, znova dělat prostě věci, které tě bavějí. A když tě bavějí, tak seš v tom jeden z jako z nejlepší. Tyko jsem třeba zrovna včera hledala někoho, kdo mě naučí košík, košíkovat, jako plést košíky. A našel jsem nějaký pána, který začal s tím, že chtěl uplést pořád na mrzkačku, pomlásku. Tak to plet z nějakých prostě těch klasíků, ale lámalo se mu to tak se začala zajímat, který vrby, jaký musí být ty, ty výrůstky a tak. A ještě vrby začal pěstovat. Pak začal teda plést pomlásky, pak zjistil, že mu to taky začal prodávat. Pak říkal, to jak bych mohl upést nějaký koše, <laughs> pak začal plést koše, teď s nima jezdí na jarmarky, je furt vyprodaný, prostě protože dělá fakt super koše a už z toho má asi 15 let živobytí, už to naučil i svého syna. A fakt jsem viděla video, že má, koupil si nějakou, no, že má zahradu, kde fakt pěstuje různý ty vrby, že jich je několik strašně moc druhů, jedna se hodí spíš na to, jedna druhá na to, že jsem z toho byla úplně vedle a začalo to vášně, začalo ho to bavit, začalo se zajímat mm -hmm. a těm je úspěšnej. A já si myslím, že když tě je prostě něco baví. Takhle, někteří lidi jsou mají vášeň proto si ráno pípnout, odpoledne pípnout, dělat něco, co je nezajímá a hlavně ať tam ne, nemusí nechávat mm -hmm. svoje nějaké myšlenky a přijdou domů odpoledne a mají vyčištěnou hlavu, protože se nemusí o nic OK, tak je jich vášeně žít jenom pro ten volný čas. Jako. Ale když už chci něco dělat, co mě baví, když mě baví plést, když mě baví obdělávat, tak v tom to A to je právě ta doba, doba do tomu přijde. Když to děláš, tak ti lidi sledují rádi, protože to děláš na čině. Jak já ti rozumím, protože máme v životě tisíce možností a můžeme se propadat do grečeho a proskoumávat grečeho. A je to nekonečné, na čím víc jako něco načuchneš, tak se ti najednou ukážou další cesty a teď, kterou se vydat. A je to velký dobrodružství. Eh, tomu naprosto rozumím. Eh, jo, rádio jsem tady měl ještě poznamenaný. Tady... Já jsem... <laughs> rádio <laughs> No tak je tak rádio. Eh, každý měl nějaký první rádio, ty jsi měla nějaký a ono, že spadlo ze schodu. Se no, já jsem měla něco z podobného. Ižiš, to jsem vždycky milovala ten zvuk. <laughs> ano, ano, a teď šla, teď šla ta hudba. A měla jsem a spad... Dostala jsem od Ježíška a druhý den jsem šla ze schodu a spadlo mi to. A právě ty dvířka se mi se mi ulomily, ale jako fungovalo to dál, táta byla na mě naštvaný, protože samozřejmě to sehnat byl veliký problém, ale já mám k tady těm přístrojům velice kladný vztah, protože za prvé a, kazety, to bylo úplně nejvíc tenkrát, že muzika nebyla všude, tak jako jednoduše k sehnání. A, dokonce jsem jednou chodila s jedním američanem po mém roce v Americe a ten mi posílal do Evropy, do Čech kazety, takový ty jako mixtapy, což bylo úplně boží, že člověk musel čekat u rády, a než ta písnička a tam byly jeho, a... jeho oblíbený songy. Těch na který posl... on tě chtěl zbalit. Toto on už, už, už mě zbalil. Jako, jo. Já jsem teda spíš zbalila jeho, ale uh, on mi pak posílal tady ty písničky. Ale vtipný bylo, že jako chytnou tu písničku v rádiu, když zrovna běžela. A nená, člověk nenáviděl ty moderátory. A nemluv do toho, nemluv, ne, ne, ne. A tady to byla písnička, ne, já to tam nechci mít. Mm -hmm. Takže jsem měla i někdy nějaký moderátory na tom, což mě ale tady vůbec nevadilo. A potom um, spousta lidí neví, že jak jsi zdal na tušku tu kazetu a tak se s ní točil, aby si ji dal zpátky nebo tak. Tak to bylo fajn. Dokonce nějaký kazety. ještě doma mám ve sklepě. Dokonce ještě ty mixtapy, které jsou třeba jako už uh, 30 let starý. Já si Což to není možný, protože tebe bude. Já jsem, já jsem, to dělal podobně, protože dřív jsem holky přemlouval k tomu, aby jakoby něco, že jsem jim nahrál ty písničky za sebe a ten výběr těch písniček vlastně bylo další možnost, jak jim chci říct, jako, že je máš rád, že? takže Endless Love tam bylo a další, a další a další songy. Ale já jsem se chtěl zeptat na rádio jako na médium, ve kterém ty děláš, protože co já vím, tak frekvence jedna je pro tebe vůbec první rádio, ve kterém mm -hmm. děláš. Myslel jsi si, že někdy budeš mluvit do radio, Abyš paní moderátorka? Nemyslela já jsem si, myslela, že budu někdy v rádiu třeba říkat uh, dopravu. <laughs> ne, protože my, jak jsme zdají happy, prostě hodně jezdili mm. po těch rádích, jako když nám třeba vyšla deska, tak jsme dělali takový jako turné mm. po rádích, aby jsme představili uh, ty naše písničky, které teda potom moc nehráli, ale nevadí, aspoň to představení jsme tam byli. A mě vždycky hrozně bavilo, když byl konec, oni říkali, že je doprava, pak zprávy a já, je doprava, můžu jí přečíst. Tak mi dali ten papír, já jsem četla dopravu v Němčině. To bylo A8, auf, auf dem 27 km, uh, uh, Sie bitte, A tak a mě to hrozně bavilo, ko, když jsem měla ty sluchátka a mluvila jsem třeba ještě o několik tónů níž, protože mě vždycky bavil ten můj hluboký hlas. A, takže si se mě na několika v německých rádích dělali legraci, že až nebudu dělat kariéru s kapelou, takže můžu přijít číst zprávy. Na nápad vysílání v rádiu mě vlastně přivedl až bývalý šéf Frekvence 1, který, ta jsem tady dělal dělala rozhovor tady v té místnosti a on přiběh a řekl mi, Marto, přijďte za mnou, potom já bych se vás vlastně nechtěl něco zeptat. A přišel já jsem říkal, já nevím úplně jako kor, a potom, když ještě že se mě zeptali, jestli bych nechtěla chodit každý den. Jako pro mě, která v životě nedělala nic hmm. pravidelně, kromě uh, školy. Říká, <laughs> to jak to zvládnu chodit každý den. A je to vždycky hrozně fajn, když nějaký kolega mi říká, počkej, ty vysíláš v rádiu, kam už čtyři roky. A to je jako každý den. A já, no. Každý den. To se hodí, jako no. nepřetáčí. No, já v tom chodím každý den. Ka Jo, tak to jak to zvládáš, tak já sama nevím. A je to hrozně zvláštní a možná tím, jak člověk je starší, tak potřebuje tu pravidelnost. Ale byl to pro mě boj, abych se vrátila k tomu začátku, protože mi jednoho dne řekli, tak od, dvět, od prvního ledna každý den a já OK. A se jsem vlastně za vůbec, jsem dělat, co mám dělat jako historik z mého života mám hodně, ale říká jsem si, mají ty lidi furt jako chuť poslouchat, jako co se mi v životě kdy stalo. A začala jsem tak jako nějak s přípravama. Se bez přípravy to prostě nejde, já nemůžu si každý den vycucat něco z prstu. A myslím, že první půl rok jsem se tam jako hodně plácala, jako vždycky jsem měla co říct, ale, ale, já mluvím strašně rychle, což je to, i dneska, když chci něco říct, jako a chci tam dát strašně moc informací, tak mluvím hrozně rychle. Ale že mi to i hodně dalo, že jsem se malinko sklidnila v té mluvě, že když něco vyprávím, tak už potom si dávám pozor na to. A že mě to vlastně, že mě to baví, No tak hlavně a... to baví posluchače podle čísel, co já jsem tak někde jo. viděl. No, Ach, děkuji vám všem někde... za důvěru. E, tam ale dojde potom k takovému okamžiku e, slasti, e, což si myslím, že už ve tvém případě funguje, že máš ty sluchátka, začneš mluvit, rozsvítí se ta červená, a je to takový ten okamžik, jako slasti. Kdy si řekneš, tak možná, jako mám co říct, možná to někoho baví, když se to všechno spojí dohromady. Hmm. Spojilo se to. Spoj spoj spojovalo. Já totiž už ráda hmm. jako vyhrávám věci, že bych že chce jako světu oznámit to říct? Zajímavosti Jasně. a tak. Hmm. A pak, když ještě mám nějaký dobrý nápad, když se to jako hezky sejde, když do toho můžu pustit nějaký zvuky nebo nějaký ukázky, tak to dokáže, může být i hrozně vtipný a lidi mi pak píšou hezký odezvy. Se začátku toho prvního třeba půl roku, roku někdy jsem dostala ještě nějaký ošklivý e-mail, a, ale to naštěstí už se skoro nestává. A když tak už je to jenom jako čistá nenávist, a z toho z čistý nenávistě já si nic nedělám. Když se dívám na tvoje plány pro rok 2024, tak jsou, musím říct, velké. Jsou velké. Já jsem tam hlavně viděl Masters, of Rock ve Vyzovicích, a jak jsme se bavili o kapele Die Happy, tak tam vy jste s kapelou, nebo tam ty jsi s kapelou Die Happy? Tam s To znamená, die že, happy. že, že vy, dál to žije, Die Happy žije? No, protože my zrovna dokončujeme desku uh, za, asi za 14 dní do studia naspívat pár prvních písniček, jako mm -hmm. opravdu jako už na fest, uh, protože stavíme 30 let od, od Die Happy a k tomu uh, je potřeba samozřejmě nový desky, takže ta vyjde letos a tu dokončím se v březnu, by měla být už úplně jako hotová. Uh, takže s tady tou deskou budeme objíždět různý festivaly. V říjnu jedeme v Německu na turné, tam bude i nějaký koncert uh, v Praze, to by bylo hrozně moc fajn, uh, aspoň třeba s těma novýma písničkama. Potom oslavím 30. Uh, no svoje a a třicetiny. Já chci, já chci říct, jak to vyšlo, protože 30 let bez slavit kapela Die Happy a ty by slavit 30. tak no. to je bez tam si vlastně od narození. 30 plus, no. <laughs> <laughs> ne, je to hrozný číslo, Budeme uh, budu 50, je to neuvěřitelný, protože 30 bylo v pohodě, 40 bylo v pohodě, ale 50 už je člověk starý. Vypadá se... si tak? Ne. Já vůbec, protože. A to mi tata to mi to říkal furt, jako že se tak nepřipadne. Bylo 50 před čtyřma rokama no. a někde to furt jako vlastně stejně. No, my to vidíme stejně, ale ta mládež to už vidí jinak. Jako já už jsem stará. Já už jsem jako stará matka, nejvíc si někdo přijde a řekne, no víte, já, tady, já jsem úplně stejně stará matka jako vy. A já ale nejsem stará matka. <laughs> prostě, já mám furt pocit. A je to fakt, že třeba předloně se mě zeptala moje dcera, kolik mi je let. A to mi bylo teda, před mi bylo uh, 47-48, jsem má tam přelomu. Takže jdeme tomu 47, 47, a já jsem řekla Marušce, no je mi 37. A ona na mě. No. A já co? A že 47, promiň. A já jsem fakt nelhala. A to pro mě, bylo, to, pro mě to bylo úplně, což už. Já v tom ani nevidím tak velký rozdíl. Ale vždycky se těším, když někdo z mých kolegů, když už má taky 40, že mám pocit, že uh, stárneme všichni podobně. A akorát někdy, když třeba dělám novou hudbu tak a, a vidím, že už ji někdo dělá třeba komu je 19 a mně je 49, tak si řeknu, ty ten člověk je 30, a mladší než já. Jako, mám ještě hudebně, co komu jako nabídnout. A je fakt, že mám takový nový nápad. Že jednoho dne udělám uh, jazzo bluzovou desku, hmm. ale ne takový ten jazz, takový ten, kdy si každý dělá, dělá ty, experimentální. Ty, no, jako v, ve... tom, a, nebo acid jazz, to fakt nemám ráda. Ale takový ty hezký prostě melodie, že třeba udělám, já nevím, něco jako Michael Bublé nebo Frank Sinatra, ale v dámském tak. podání, kdy budu moc konečně zpívat hluboko. A budou to všem. standardy, které jsme slyšeli. A ty je no, já bych ráda udělala možná něco autorský, a... možná, jo. to bylo, to bylo zajímavý. Hmm, autorská hmm. bude i tvoje kniha, ty jsi ji zmiňovala, a ty píšeš knihu, o čem to bude. já, myslím, že to, já si myslím, <laughs> že to všechno jako je k tomu velkému výročí, asi. No, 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 samozřejmě. Chtěla bych, zatím jsem teda skončila v, mém prvním desetiletí, ale je to těžký psát v to první desetiletí, protože u toho hodně brečím. Protože vzpomínám na mámu, kterou už, která mi umřela, když mě bylo 17, na bráchu, který mi umřela, když mě bylo 27. je tam hodně takových bolestivých vzpomínek, prostě, ale je to hrozně krásné, protože se ke mně dostávají poslední dobou nějakým způsobem, nevím, to je asi vesmír, jak o tom člověk přemýšlí, tak najednou ke mně při, nějaká stará fotka, kde jsem já s mými kamarádami, když mi třeba bylo šest, uh -huh. kde kdy najednou vidím, co jsem tenkrát nosila, že jsem měla v kočárku tu kočku hujerku, která byla oblečená do oblečku. Potom, a teď se vlastně chystám na to druhý desetiletí, to první už mám víceméně napsaný. Nejenom jsem se začala plánek bytu, ve kterém jsem jako prožila mých prvních deset let života. A tam taky jsem hodně brečela. Jsem, no takový to je prostě celý záživný. No. Takže jako je hodně do mého života. Já, jsem furt, já se nemůžu nudit, takže mám i kancelář, kde tam mě nemůže někdo rušit takže tam jako koukám z okna na Pražský hrad a pracuju si a je to úplně super. Takže si myslím, že kdybych se dožila 150, což se samozřejmě nedožiju, mm -hmm. tak by Těch nápadů a té práce bylo furt dost. Já si myslím, že je strašně dobrá věc, že u toho všeho, co tě čeká v roce 2004 bude to, o čem jsme se bavili, a to je ta vášeň. Hmm. A já si strašně přeju, aby se nakazila tou vášní, aby si ji předávala dál, protože to my tady všichni takhle potřebujeme. Já si to myslím. Já se ale hlavně myslím a všem to přeju vám. Co bych si přála teda já do, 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 do roku 2004 pro, pro lidstvo, je, že a, aby jsme na sebe byli hodnější. Já vím, že to si jako přeju všichni furt. Ale uh, řekla bych, že radši, radši nekomentovat něco, když vím, že ten komentář bude ošklivý. Radši si to nechat pro Buďme sebe. Jsme na sebe hodní, je tvoje nejčastější věta ve vysílání rádia. No, musíme trošku mm. jako tu víc, víc, víc to dobro dávat do lidí, protože to je to, co nám chybí. Moc ti děkuji. Já Marta Jandová. Děkuju. Díky. Milan Bílek. <laughs>